Hello, hello, já bych vás dneska ráda přivítala u mýho novýho videa a dneska to bude Cruella. Pár měsíců nazpět teďko Disney vydal nový film, který vypráví právě příběh, dejme tomu pozadí, záporáka ze 101 Dalmatinu, Cruella de Vil. A pane bože, ten film byl úplně neskutečný, jako naprosto jsem ho milovala a kdyby ten film teďko bylo možný kdykoliv vidět, tak se na něj kdykoliv podívám, jakože takhle strašně dobrý byl. Ten film má totiž v sobě úplně neskutečnou kreativitu, se týče těch kostýmů a toho Myslím si, že to má na mě takovejhle efekt právě proto, že já to svoje umění zase vyjadřuju tady. Jo, to, že ho někdo vyjadřuje skrz módu a někdo ho vyjadřuje skrz make-up, si myslím, že jsou asi podobně nepochopený záliby. Zkrátka za mě to bylo fakt úplně geniální a neskutečně jsem si ten film užila. Takže když prostě přišlo na rozhodování, co budu dělat takhle za video, tak mi to bylo naprosto jasný. Objednala jsem si paruku a upřímně si myslím, že tohle je look, který můžete taky vytáhnout na Halloweena, dejme tomu na poslední chvíli. Pokud máte světlý vlasy, tak se dají v drogerii koupit takový ty spreje, že jo? Oni to jsou spreje na odrosty, ale v klidu tím jakoby nabarvíte třeba půlku té hlavy, případně když máte tmavý vlasy. Nevím, jak fungují ty blond spreje, ale mě docela dobře funguje prostě půlku jako tím suchým šamponem. Každopádně, já myslím, že je čas se do toho pustit. Samozřejmě jako vždycky začínám primerem a tentokrát si beru NYX The Marshmallow Primer a to, jak tenhle ten primer voní, je naprosto neskutečný. Fakt to voní jako marshmallowny, na pleti je úplně strašně příjemný a je hydratační. Já teda mám jako mastnou pleť, ovšem začíná to počasí jako být takový chladný a mám na pleti sem tam nějaký takovej ten takovou jako šupinku, kde ta pleť je prostě suší, většinou na místech, kde třeba byl potom nějaký pupínek. Make-up by samozřejmě tu šupinku ještě zvýraznil, takže proto dneska hydratační. Ještě chvilku zůstanu u NYXu a beru si jejich Total Control Pro Drop Foundation a tenhle ten make-up je skvělý v tom, že si vlastně můžete navolit krytí podle toho, kolik kapiček použijete, jo? Je to takhle s kapátkem. Mají opravdu hrozně moc odstínu, i takhle bílé, jako jsem já, tak tam nejdete. Dala jsem 3 kapičky a začínám blendit. Si ještě přidám kapičku. Na obou stranách jsem vlastně dala 3 kapky v základu a pak 1 kapku tam, kde mám jakoby nejvíc akné a na čelo dám asi jenom 1 kapku. Já mám totiž pocit, že čelo je to jedno místo, který se začne úplně jako první krýsovat a prozradí, že máte na sobě prostě jako hodně make-upu. Jakože co se týče fakt jakože tý foundation. Hlavně většina z nás tam toho make-upu nepotřebuje tolik, jako právě třeba spíš na tom zbytku té pleti. Rozhodně ještě pokračuju korektorem, tohle je Catrice Liquid Camouflage, můj nejoblíbenější korektor na pupínky. Jak vidíte, tak mám docela dost pupínků, co zakrýt. Teď si beru tady pílu z bázy pod oční stíny a budu ji nanášet na oko a i kolem oka. Z těch mnoha looků, který Cruella v tom filmu na sobě měla, tak já jsem si vybrala její The Future look, protože mi přijde prostě naprosto ikonický. A teď si člověk vlastně může rozmyslet, jestli si ty písmenka chce kreslit a pak vlastně jakoby černit okolo toho, anebo jestli to trošku neulehčí a nenakreslí si to na papír. Já jsem se rozhodla si to nakreslit na papír, který je zároveň jakoby samolepka. Doufám, že to bude přesto všechno držet, ale to se dozvíme až za chvilku. Každopádně v tuhletu chvíli já to začínám střihat a doufám, že to je tak velký, aby se mi to na ten ksicht taky vešlo. Každopádně teď přijde ta zajímavá část. Za prvý teda, jak to jako od sebe odlepím, protože samozřejmě ta samolepka má tu zadní část. No a pak samozřejmě taky bude teda zajímavý, jestli ta samolepka bude držet na té vrstvě make-upu. Ale ty brdě, vypadá to, že docela, jo? Tak super.
Jen teďko asi moc nepoužívat mimiku. Tak, mám to nalepený, už se to na některých místech jako hodně odlepuje. Prosím vás, až to budete dělat vy, tak nezapomeňte na to, že ve zrcadle se vidíte převráceně. Mě i ta kamera točí převráceně, takže já jsem to dělala převráceně, aby se to viděli dobře, ale reálně to mám jako špatně. Tak, teď si beru tuhle paletku od NYXu. Ty brdějo, dneska je to hodně NYXový a ještě asi i docela dost bude. Je to Ultimate Utopia, no a takhle na chlupáče jsem si dala černý stín. A teď to takhle okolo toho pěkně vmačkám. Určitě nebudu jakoby swipovat, nebo jak to říct, dělat prostě táhlý pohyby štětcem v okolí těch písmenek, protože by mi to mohlo liftnout tu samolepku, pane bože, já fakt neumím mluvit česky. A teď už právě naopak takovýma spíš jako blendícíma pohybama doťuknu ten tvar. Chudák paletka teda jako, ale myslím, že máme hotovo, takže já začnu sundávat písmenka. Yes. Už. Mohlo by se to zaostřit, prosím? Haló? Děkuji. To vypadá dobře. To vypadá dobře! Teď si beru černou tušku a jenom teda dokreslím ten vnitřek. Teď tou černou tuškou vezmu i takhle vnitřek očí. Ještě zapudruju zbytek v obličeji. Volu. Já se nadějím, že mě to nerozpoznává, mobil už to taky vzdal. Každopádně, poslední věc, nebo taková jako poslední věc, co týče toho make-upu, jsou rty. Ty rty má červený a má na nich buď třpětky nebo kamínky, ale já kamínky nemám, takže použijem třpětky. Jako první začnu konturkou. A ty rty obtáhnu. Teď jsem si vzala tekutou červenou rtěnku od NYXu. A teď, co uschla ta rtěnka, tak budu nanášet teda třpětky. Použiju k tomu glitter primer od NYXu a červený třpětky, co mám doma. Vždycky vlastně nanesu kousek toho primeru a na to budu vlastně vtlačovat ty třpětky. Jo, budu teda postupně, protože kdybych naplácala tohleto na ty celý rty, tak už mi to bude zasychat, ty třpětky se nebudou tak hezky na to jako chytat a tak. Vím, že ta aplikace těch glitterů nevypadala moc hezky, ale upřímně třpětky jsou úplně největší bitch na sundávání, když se vám dostanu na make-up. Prostě už to z toho nedostanete. Nebude mi to prostě zaostřovat. I'm sorry. No tak! Jako musím říct, že ty rty fakt miluju. Já přemýšlím, jestli budu nasazovat čočky. Asi jo. Ale od minula se toho trochu bojím. Každopádně já teda doplním úplně ty poslední detaily a jsem hnedka zpátky. Já k tomuhle looku bohužel nemám tu správnou paruku. Ona tam měla takovou víc, jako dejme tomu, odhalující, aby tam bylo i víc vidět, samozřejmě to the. Ovšem, mě se ta paruka prostě strašně nelíbila a tuhle to možná upotřebím i na něco do budoucna, ale tam to bych fakt neupotřebovala na nic, takže. Máme tady tohle. Možná by vypadalo líp, kdybych si třeba nasprejovala jenom ty svoje vlasy na půlku, nevím. Ale tohle je výsledný look.
Jak jste viděli, tak proces celého toho vytváření tohohle make-upu nebyl až tak složitý a přitom opět zase to vůbec nevypadá, že ten make-up je jako odfláknutý nebo že by byl třeba i na poslední chvíli. Takže s těmihle slovy já se s váma dneska rozloučím, doufám, že si krásně užijete Halloweena, že využijete tu možnost zabláznit si a zkoušet nové věci je vždycky skvělý. Takže to už je ode mě takhle úplně všechno, já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa a do té doby se mějte krásně.